Díky. Dobrý den. A co je? A je černý, chápeš? Tak. Už voláš? Jo? Co než to hlavě co říkat, víš? Jestli mají brusle jenom. Dobrý den, dobrý den. Já bych se chtěla zeptat. Halo, pardon, je to vzala dcera. Dobrý den, abych se chtěl zeptat, jestli máte na prodejně brusle. Kolečko je brusle. Tak jo, děkuju. Cenu. Jo, počkej, ještě můžu se zeptat, jo, pardon. Ještě se můžu zeptat na cenu. Díky, káka. Píšou, píčo jsem se lekl, sekl se obraz, fuj, jede to, fuj, kurva, fuj, dej to pryč. Dobře. Kámo, tak... Je čas na custom alerty. Piča! Němec, ne? Nenech se rozhodit, to je taktika, dělej. Lock in, kámo, lock in. ये देखा अरे हरा दे अरे क्वालिटी अच्छी नहीं है क्या अरे लेकिन मांगा बोका you trying to beat my bro but my bro is playing game but you हार गया भाई तूने हरा दिया भाई Čo ti jebe, pozri, aký napratany tebe jebe. Pozri sa. To je Filip, no, to je Filip. Bro! No, there's no fucking way, bro! You fat ass, good ass nigga, bro! A jo, má nervy tiež. Shut the fuck up, bitch! You lost for the fat guy motherfucker Dobre. Kokot, Kámo, mohl jsem tady ty pičochu Kim co Jong ti tak pojď jebe. To je Kim Jong? Jo totálně ho mohl Máš mutnutý? Ne, on mě slyší Čo ti jebe, že mu zajebal, že Kim Jong, poď. seznam se Počkej. Ne! Ne, to si jak prdel, že se to Proč jsi mluvil na konci, kamo, ty se mal Ano, nemá mognout. si... Hovno, znova, No. poslouchej, Kime! Nemôžeš mluviť, kámo, lebo na teba jebne atomovku, kokot. Koj to je? Já to si Počkej, ale tebe to vyboostovalo. Kámo, rozbíj ho. Face detector. Čo je? Čo je, kokot, čo je? Dostala Počkej, já tu piču. taky mognout, no. Hodnotí. Počkej. Kámo, nás to nechce zmogovat. Ticho. Ha! Brutalized! 6,4 versus 0,0. Čekuj ten wallride, bro. Čekuj wallride. Čet, já jsem jako Slovák. Já jsem Slovák. Ty debile! Ty krávo. Ty zmrde! Hele, pokopne mu zrcátko. Jo! Ty zmrde! 22,49, pič. Ty zmrde! To jsem nejedu, ty měšťáci, ježišmarja.
No, tak super. Dobrý den. A co je? Dobrý den, vy se asi ptáte, proč jsem bez trika. Někdo postříkal kečupem. Dobrý večer. Dobrý. My tady live streamujeme a někdo mě postříkal kečupem. No musíš po stromoch, jak Tarzan ísť. Čo je? Čo je? Haló! Nerob! Nezomieraj! Jak to zastavím? Hýbni sa! Nemám jak... Prestaň! Kamaráde, neskúšaj! Neskúšaj! Neskúšaj zomrieť! Dušan! Tak kamaráde... Tak kamaráde! Tak kamaráde! Ja na mne? Proč ja? Utekaj! Nie, nie. Utekaj! Starý, nie. Ku mne, ku mne! Ku Ja mne! nemôžem vyliezť, ja nemám boj, ja nemám... Ja nemám... Poď, Ja poď, nemám teraz! bloky! Ja nemám bloky! Prečo si tam nešiel po tú cestu? Tiež! Prečo si tam nešiel? Kvôli tebe som robil ten most! Prečo si tam nešiel? Prečo si tam nešiel? Ale čo som mal ako, jak by to ovplyvnilo? Veď si chcel tú cestu! Chcel no, ale ja som povedal, ako náhle sa rozbehne, utekaj. Bolo to podľa plánu no, len si už neušiel. Moje zajebalo, kamo. Piču z more, kamo. A je černý, chápeš? Ne, že by to mělo nějaký význam, ale já ho nevidím na té trati, ty kokot zajebaný. Já tu 30 minut investuju, co máš proti černým, ale nic. Jenom, že to je zas ten stejný. 15 fragů tady na tom longu. Jeden. Druhý. To byly dva. Ace! Ne! Let me ace, dude! Yeah! Yes! Tak jdeme tam. Kam jdeme? Tam. Tak jdeme tam. Tak se mějte. Tak se třeba ještě... Čau, díky. Čus. Čau. Hej, No. oni mi čapli. Kokoti. Co? Co čapne? Proto jsem na tebe, ty vole, říkal, jdeme do prdele, protože ten kluk měl v kapse ten Co? knife. Fakt? Já. Proto mi řekl, ať jdu s kamerou dolů. Hnedka jsem to. No, A co ti vzal? vytáhli mi tady ty sluchátka, vole, kokoti. No tak tam nespátky. Ne, vůbec, ne, Jaký sluchátka? hroty, ne, vůbec. Sluchátka. Proto mám batoh takhle vepředu, ne? Jau, au. No nic no. Paní, já jsem zaseklej. Yes, I need help. Thank you. And my Instagram is Mikesescz. To má iba voňu a nemá to chuť? To čo je? To na tomto zarába? Dušan, si tu? To na tomto? Čo ti jebe? 1,40?